Nazdar. Dneska si zahraju jeden extrém. V životě jsem to nehrál. Jako obvykle, to asi můžu říkat u každý hry. Takže nevím, co to bude, koukal jsem se na obrázek a asi to nebude nic pro mě. Takže to věstí samý dobrý věci. A hele, tohle ta firma udělala Twisted Metal, ale bohužel 3. A ten je špatný. Na rozdíl od dvojky. Máčkni start, takže já zmáčknu start. Z ta jednička tam. Co to má být? Asi, že to nahrává. Budu si to myslet. A taky ta jednorychlostní CD mechanika, která čte 150 kB za sekundu, moc rychlosti nepřidá. Dokonce to půjde pro dva, takže exibice, tohle je obtížnost, takže to tady všechno nechám. Možná tu hudbu bych mohl trošku stěšit. Start. Ježišmarja. Takže startem to můžu odstartovat, ale tady ještě něco můžu dělat. Equipment, nějaký vybavení si tady vyberu. Vidím tady kola a brusle. S bruslema nejsem kamarád. Ježišmarja, ukazatel mikrofon. Takže aktivní hráč 1. Vyber si kolo, tak si vyberu. Jo, aha, já si mám vybrat, na čem pojedu, co je tohle. Street Luge. Nějaká pouliční rakev, ne? Tak já si vám aspoň kolo, jenže s tím se to je asi nevohrabaný, s tímhle bych mohl aspoň skákat. No, dáme si kolo, je první. Co je tohle? Nějaký katalog věcí. Kolo, růžový hezký, no. Růžový jede 70, modrý jede 78. Mám prachy? 3 kila mám. Takže to na to nemám. A já na to ani nechci mít. A co tady dál? Samý kola jenom, jo. To je všechno. Já jsem myslel, že budu mít třeba nový šlapky nebo něco takového. Tak inventář, co mám, tohle to mám. Nemůžu tady nic dělat. Prostě obrázky. Tamhle je ta rakev. Co to je za divný sedlo? Nebo jestli je to sedlo? No nic. Takže já jdu pryč, tady nemůžu nic dělat. Tak co je tady dál? Exit. Vyber trať, tak vyberu trať. Aha, jenom takhle. Já bych si tam dal tady to jezero nějaký. To vypadá, že bude jednoduchý. Když vůbec nevím nic, takže... Tady se musím vrátit nějaký zápis nebo co. Press start. Proč start? Proč nemůžu presnout normálně? Já normálně presnu. A taky. Tak tohle zase bude nahrávat, když nahoře je jednička, nevím teda. Jo, on je to jako jednička a z druhé strany X, jako název té hry dohromady, no. Dobře, no. Ježiši Maria, to je tohle. To znám, akorát, že to neznám na kole, to jsem měl demo. To je naprosto boží. A nevím, a já jsem v tom demo jezdil jenom na těch bruslích právě. To byla absolutně geniální grafika tohle. A ještě si pamatuju, že když jsem to ukázal kámošovi, to demo, jak takhle jedu. Ne, já takhle nejedu, jak to začalo vůbec. Jak se tam přiblížila ta kamera. Tak on, to je super grafik. Jo, to v tomhle se to nebude hrát, jo. Si myslel, že je to video jenom. Jenže já neumím nic, já nevím, počkat, musím zjistit, co se jak dělá. Na to, že jsem si za blbý kolo, jsem si měl vzít brusle. Kdybych věděl, že je to tohle. A to nedávno se mě ještě kámoš ptal. Jestli nevím, jak se to jmenuje tohle. Říkám, nevím. V životě jsem ten název neslyšel. Pak on to našel. On mi napsal, že jsem to našel, je to tohle. A já říkám, a jo, no, to ono. No. Stejně už to nevím. My se tady totiž bijem. Jenže já umím jenom plyn počkat. Já, že tímhle se kope. Parchant. Ježíš, on než na to naleze. Takže kopání. To je dvoje stejný kopání.
Tak to nic. Čtvereček je skákání, aha. Takový nějaký malý divný. Co je kolečko? Kolečko je schejbnutí se, abych pořádně svištěl. Tady je nějaká rozjetá kočka, nebo co? To moc nesviští, kde mám rychlost 30? Už svištím. Už jsem vlastně všechno vyzkoušel. Takže kolečkem svištím. Tady je tajná chodba. Tak. Trošku to rozšlápnu. Já nevím, kdy mám šlapat, kdy mám svištět. Tak, teď bych mohl asi svištět zase. Ne, že já se, já jsem míru milovný, já jsem tady vůbec nebyl připravený do nich kopat. Co mi to tam nahoře ubývá? Ježiši Maria, no, dobrý, já žiju. Jak tam taky takhle cukaj. Ty parchon, to počkej, až tě dostanu někoho. Ta rozjetá kočka, nebo co to je za kuře? S tím něco bylo, buď to čvachtlo, což neslyším, anebo něco. Něco to udělalo, body tady žádný nemám zatím. Já, tamhle ten lyžinář. Teďka nevím, jeho v demu byli i ostatní. Nepřátelé, na kole a tak. Ale já jsem mohl jít jenom na těch bruslích. Bude to moje životnost, nebo nějaká výdrž. Se to načítá, když svištím, když nešlapu. Asi jo? Ty jo, teď mám rychlost. 60 mil, jo. Vedu stovkou aspoň, ne? Je, moje oblíbená hra. To jsem hrál do zblbnutí. A jenom to demo furt dokola. No, do zblbnutí zase ne, ale byla to rozhodně hra s nejlepší grafikou, co jsem měl v demu. Možná i vůbec. Já tyhle sudy jsou blbý, ty si pamatuju. Dobrý. To jsem je předjel, že ani neviděj. A ještě se dalo nějak, myslím, schejbnout. Jo, tady, když si to člověk rozsynchronizoval, tak ty popelnice ho rozjeli, já jsem skákal do prčic, dělej, no a teď mě zase všichni předjedou, ježišmarja. A když tu obědu. Myslím, že se buď pod tady tu bránu dalo jet, anebo jsem se o ní vždycky vysykal, že si ji tak pamatuju. Jedno z toho to bude. Tak, ty dostaneš hezky. Do prčice, hele, zase popelnice, já jsem spad před nima, takže se to rozsynchronizuje a teď se tady vysekám. Já to říkám. Já to říkám, no jo, s tou nohou nahoru, jak tam čumí, akorát uhne, ne, oni už asi neuhnou. Ty šmejde, ty červený, počkej, já teď jsem si tě zapamatoval. Jsem mu dal sice přes držku tam na začátku jako první, žlutej taky, dobře, mám vás na seznamu. Šlapej trochu, tuhle větev si pamatuju. A tak nejde, musím šlapat. Ale tu životnost nahoře si nepamatuju z dema teda. No a tady už je konec, tady už je město. Tady už jsem musel jenom vždycky jakhle dosvištět aspoň toho prvního, kterýho jsem tady chtěl předjel. Já jsem ho chtěl zbít, sakra, jsem to nestih. 15. jo, což je to, nás je tam tolik, to ne. To mi dělal 20. Ale skóre. No a pak, že tuhle hru jsem v životě nehrál a neznámý. To kecám za blbosti na začátku. To úplně znám jako boty, akorát ten název jsem v životě neslyšel. A musel jsem uslyšet, když to v tom demo taky bylo pomenované. No nic. A to jsem jako skončil, to je high score. Proč to nejde měnit? Takže čtverečkem a trojúhelníkem to měním. Takže já budu I. A jak to start? I a A. No jo, tak to by šlo, ale to má raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět tratí, to by šlo přidat k soutěžení. A to by se tam muselo přidat pětkrát. Pokračujem. Proč jsem tady? Pryč. Tak já si to dám ještě jednou.
Ale teď tentokrát na skate. Já jsem tady na tom to bylo, no. Takže a počkat, takže když já se teďka podívám sem, equipment, tak si můžu koupit toto. A už mám o 20 víc. No ale já nevím, který mám. Nechci je vůbec. To je moje taková neoblíbená věc, jenom protože jsem to hrál v demo, tak to jako vůbec mám ochotu navlíct. Podívám se sem, tady mám nějaký modrý. Když se podívám sem, tak tady jsou modrý. To jsou oni. Jo, už to mám, mi to píše, no. Stačilo by číst. Punkový opice se to jmenuje. Zajímavý název. Takže tyhle jsou lepší. No, kolo rozhodně nechci z toho, než se zvednu. Takže tohle asi bude nejlepší, protože já když upadnu, tak si to nemusím obouvat. Když upadnu z kola, tak musím nalíst na kolo a tak dále. Takže já si je rovnou vylepším, že jo. 320 mám, to stojí 250. Jak to, že je to? No, tohle už je drahý. Maximální rychlost 65. Jenže oni ty parchanti jezdí na něčem jiným taky, oni jezdí i na kole. To je nespravedlivá hra. A to se mi líbí. Že tam nejedou všichni v tom, co si vyberou. Takže akcelerace, já se podívám ještě, jak na tom vypadá tady to kolo, to bylo úplně jiný, že jo? Jaký tam byly vlastnosti. No, růžový kolo, no, to nemohlo dopadnout jinak. 78, no vlastně tady s tím to vytáhnu na hodně, no. A schválně, s čím bych mohl jet úplně nejrychlejš? No, na skateu asi ne. 60 až 80. A tady tou rakví. Kolik jde rakev? 80 až 93. To je super rakev tohleto. Ale to se mi nelíbí. Tak já si vemu tohle svoje. Koupím si lepší. Když už jsem v tom. Když tohleto mám. Tady na to mám a tady na to nemám. 560. No to v životě nevidělám. Select to buj, jo. Proč select, proč ne X? Protože Xem se vracím. A asi, abych se nepřemáčil, protože to je taky chytrý. Takže já si to koupím. Protože v tom demu jsem dokázal dojet první. Takže, jdeme na to. Exit. Že bych dal tu samou, já dám tu samou. Ne, Ježíši Maria. Tak. A pak už dám jinou. Takže startem bych měl se sem přesunout, jo, že tam nemusím zajíždět. A teď jak ta animace, nebo ten obraz se přiblíží, tak to bylo to úplně nejvíc. Nebo tam, kde to ten kámoš nepoznal. Nebo si myslel, že je to video. Ono to tak vypadá celou dobu, když hraju, ale tohle byl ten první, tenhle ten efekt. To přijelo. No, to vypadá super. Aha, v tom vlastně asi nehraješ. Ale jo, ty v tom hraješ. To je hra. Tak a teďka jdu svištět. Musím si připravit mlácení. Já se rozjítý kůře. Čau, někdo mi dal pěstí, já nevím kdo. Tak to ne, teď je stres tam všechny. No, co tady zkoušíš? Tenhle ten... Jo, hele, teďka mám různý, teď mám kopání i pěstování. A na to rakváře musím dávat... Jo, to je králík, on už byl přejetej, aha. No jo, teď jsem přejel čerstvýho. Ujni. Čau, to bolelo, jsem skákal, ale blbě. No, tamhle na tu bránu nevyskočím, nejsem rozjetej, radši to tady rozsvištím. Tak. Ježiš, nohama musím. Jenže nohy mě asi brzdí. Tady tomu bych mohl dát pěstí. Si takhle naplánuju. Já jsem to málem nevytočil. Zkoušel se mnou držet rychlost, tak má smůlu.
Ty tady kopeš a přejíždíš králíka, chudák. Tak jsem ho strestal. Tak, já tady všechny pokosím, ale rakvář. Na to musím jiný chmat. Co se tady odhání, se tady odpichuje. Jdi pryč, teďka jdu do speciální skryté zóny. Tak, zkusím to rozsvištět. Jo, dobrý. Už svištím. Tak. Au. Ne, tam to netrefím. Trošku se rozjedu. Co se ke mně cpeš? Nevidíš, že tady sbírám body? Cyklisti, parchanti, co to zkoušej? Počkejte, já vás dostanu. No, do zatáček vám to moc nejde, co? Hele, placatej králík. Někdo tady byl. Tady jsou vysypaný šutry, to si taky pamatuju. Minule jsem to nějak nezaregistroval. Nevím, jestli je úplně výhodný najíždět na ty skokánky. Pojď blíž. Ne? No, jau. Tak, modrý, ale pojď sem. Mám lepší brusle. Máš smůlu, neujedeš. Rovnou se tady radši vysekej sám, než zažiješ potupu. Že ti jednu prdnu. Tak, co to bylo? Au. Ale dostal jsem ho. Ježiši, mare, zase nějaký cyklista. Pojď sem, já tě sterorizuju. Mi to nejede. Tady bych potřeboval slyšet to šumění, abych zjistil, jestli jedu nebo nejedu. Když to mám takhle potichu, by stačilo, že bych si to dal trošku nahlas, jo. Králík. Dobrý. Kolikátej jsem, aspoň miliontej, jo. Ten nějak mi to nejde. Po 20 letech to člověk poprvé hraje a hned není první, no je to možný. A sakra, jsem se trochu zpozdil. No, tohle jsem přesně čekal. A nevím, jak to, že minule, když jsem tam čekal, že se to nevrátilo už. Že jsem měl nataženou nohu. Jak se tam vysekávají všichni. Jau. Ježišmarja. Taková hromada. Do prčic. Já jsem to přeskočil, ani nevím jak. Kolikátej jsem, já bych potřeboval to číslo nějak. Tebe si pamatuju z minula, tak. Ne, to není dobrý, to nejvrý není. Au. To je masakr. Ja. Osmej jsem. Jedenáctej. Do kopce bych asi neměl být přikrčený, tak. Kolář s palcem. Co jsi tam natahoval na mě? To bylo na mě. To natahuješ na mě. Tak, už si donatahoval. Tohle bych ještě mohl předjet. Do prčic, asi jsem ho nepředjel. Nezablokoval. Kolik jsem udělal? 25, opět víc. A tři brány jsem minul. Jak to funguje s těma bránama, ještě by mě zajímalo. No, osmý místo, to není nic moc, musím první. Ale vyzkouším teďka další tratě. Aspoň uvidím, co tam vůbec ještě je, jestli tohle byla opravdu ta nejhezčí, nebo jestli tam ty co je taky za něco. Co je? Start? A když dám start, tak se objevím v tom option. No, co to má být? A teď dám start a jsem teprve tam. To je jako normální, jo. Takže koupit si nic nemůžu, tak já to změním tady třeba San Francisco a jedem. No, hrozný nápis teda. To bych viděl 5 kilo, abych měl lepší brusle, to teda nevím. Já nevím, jak v tom demu, jaký jsem měl brusle, možná jsem měl ty nejlepší, že jsem občas i vyhrál. Nyní to musím rozjet 20, no, asi na těch 30 a pak už musím svištět, ale musím být s kopcem, do kopce to nejde. Tak tohle jsem v životě neviděl ještě, tady tu mapu.
A sakra, minul jsem bránu. Do prčic. Jau! Já jsem mu ji chtěl střihnout. Jak to? Co to? Sakra. Ježíš, další brána. Já bych se stejně vysekal. Co to? Jsem přijel nějakýho cyklistu ležícího? Tak co vy? Se tady připravujete tak? Já se taky připravím. On tam nevyskočil, protože jel stejně rychle jako já. Tak jsem mu ještě přijel, aby to měl komplet. Co to? Cyklista dojíždí. Drzost. V zatáčce koukám, kam jedu, tak nemůžu tě mlátit. Musíš počkat tak. A tady to nejezdí moc rychle, tady samá rovina. Sud. Ne. Jsem myslel, že tam bude brána. No, ona až tady. Už mi to nejde. Neměl bych přišlápnout. Do prčic, zrovna vedle. Skejťák, jo. No. Au, do slopu. Já trošku to rozjedu. Jako peček. Tak, sud jsem povalil. Sakra, jsem asi neměl dělat. Au, pěkná držka. Hele, tam byl nějaký hydrau. Hydrau tam byl, hydrant. Už jsem se 15. To ne. Uhni, mě tady blokuješ, no, teď jsem to nevzal kvůli vám. Prčic. Skákání nějak mi nejde. Rozjedu. Na svištění. No, už mi to jede. Jdu úplně stejně rychle jako ten přede mnou. Pane bože. Cyklista to taky nevychytal, takže když jedu tak 30, tak už co to tady je? Ale projel jsem to, že jo? Mám dojem, že jo. Co je to? Co? Takový bordel tam udělali předtím. A to udělali ty hráči. Oni to povalili a pak se to nedá projet. Jo, ty parchante. Ty jsi na cyklostezku. Tak. A klid tady bude. Sud jediný v prostřed a já ho málem dostal. Tak, už by byl klid. Ježišmarja, tramvaj. Už by byl klid, kdyby tady nikdo nebyl. Ježišimarja, já je zrovna biju, no, ty tam nevyskočím. No, samozřejmě jsem nebyl rozjetej. Takže minus dvě brány. Všechno kvůli ním, že jsem je chtěl zbít. Takhle to dopadlo. Tak. Jau, on má oči vzadu. Taky vyčerpává, mám takový dojem, že když mlátím. Se radši vysekal sám. To nestihnu. Tak, skončil v sudech. Ale přežil to, ještě mě předjel. Tak to ne. Jau! Je to proplesklo trošku. Jsem to vzdal ke konci. Možná, kdybych to nevzdal, tak bych tím projel. Fialová, ta bude drahá. Mňam, ježí zase popelnice. Uhni, když jedu já. Trošku to rozjedu. Tak. Ježišmarja. Člověk si tady poklidně jede. A nedoterorizujou, tak. Můžu jenom já? Ježišmarja, nějak hodně sudů. To jsem nečekal, já jsem čekal jenom řadu. Kolikátej jsem? 13. Jo, cože? A už jsem myslel, že jsem skoro druhej. To už bude asi cíl, ne? To je taková divná rovina. Au. Ale dobrý. Musím ušetřit na lepší brusle, tohle se nedá. Proč jedu takhle tamhle? Já tam asi pojedu taky. Hezky ve vláčku. Teď už se to konečně rozjíždí. 65 hezky. Radši pojedu za nima. Nevím, jestli to dobrý nápad. Se všichni vysekají, tak já s nima. Ale pomalu je dojíždím. No, tak už je to nějaký pomalejší. Tady asi budu se přišlápnout. Oni nepřišlápli. Hehe, blbci. Neumíte to. Tak vás tady ještě trošku.
Ježíš cíl. Desátý. Jedenáct jsem jich minul, ale dostal jsem 70. Asi, že je to těžší nějaká trať. Tak jo. 70 to by šlo. Ještě by tam mohla být nějaká ještě těžší, kde bych dostal aspoň 150. Za chvíli budu mít nový brusle. Tenhle ten divný podpis startem. Startem pokračuju. To se určitě nemá pokračovat startem. To se mi furt nezdá. Tak, Itálie. To vypadá hezky. No jo, ono to šlo pro dva na jednou, dokonce mám dojem split screen. To jsme se tam mlátili všichni to, no to bylo taky sranda. To... Jedem. Tak. 15. 16. Že jo. Že to mlácení vysiluje, no. Jo, dobrý, no. Ta zelená vypadala, že je za víc bodů. To bylo tak periferně se... Ježíš, já myslel, že je to brána, on to byl traktor. To byl zase nějaký králík, to nevypadalo, to bylo něco jiného. Musím to příště proskoumat blíž, jenže oni už budou všechny zjetý. Já jsem špatně zahnul na začátku a pak už to nešlo. To je nějaký ten? Jau. Jak se to jmenuje, takový ten koš s kytkama nebo něco takového? To bylo na rozjetí, místo králíka. Co bylo se tamto? Ježišmarja, tyhle ty... Co to vůbec je? To nejsou ani popelnice. A hezký kopec dolů je tady. Se mi líbí, je to takhle hezky slepice na přejetí. Tady je těch věcí nějak hodně, vůbec nevím. Co jsem asi neměl? Kolikátej jsem? 14. Dobře, poslední jsem. A ještě mě... Nejsem poslední, kolik nás tam vlastně vůbec je, ani nevím. To jsou paka. Tak asi 16. jsem. Poslední. Tak. Někdo potravuje. Na to jedu někam do Říma, ne? Co to je? Někdo byl rozpláclej. Tady to nějaký vozejk divný, úplně zvláštní. Au. 8 brán, to jsem projel 8, nebo ještě zbývá 8. To zjistíme teď. Jsem jich tolik projel, no a kvůli tomu jsem minul tuhle. Kolik mi to tady jede? 50 jenom, jo, co? Čistý projetí brány, to se málo kdy vidí u mě. Tam už skákat nebudu. Já si tady v klidu jedu. Co bych tě nechal na pokoji, tak ty mě sejmeš, že jo? Tak tě radši šoupnu do sudů. Je mi nějak jako... Ježíš, tady je ten hnusný okraj, kde to brzdí. Na to, že to jede, že to je furt z kopce, jak to skoro vůbec nejde. Když jedu tady tím blbým krajem, tím bahnem, se nemůžu divit. Musím jet prostředkem. Mě všichni bijou. Hlavně tenhle rakuádo. A jak už jsem ho sejmul. Mi skočil na hlavu. Pojedu. Rakuádo mě předjel. Ty. Jo. Tak to ne. To by nešlo. Je, takový sudiště. Tady to bude nějaký těžší, se mi zdá. Co sem zase leze? To je nějaký jiný rakvák. S tím nemám žádný účty. Zajel jsem do bahna. Já vím, no. Jsem 9. takový práce. 9. Ale dojedu stejně hůř. 8. To nevybral. Ňami. Ty jsi tady nějaký nebezpečný. Já bych tě tam nechal, ale ty mě budeš bít, tak tě musím zbít. Zase tenhle stroj, ano, to je přesně ono. Kdo to sem dal do prostřed cesty? Už jsem 60. Jak to, že vy se tak rychle zpamatujete a přijedete?
Už jsme ve městě, to asi bude značit konec tratě. Teď jednoho se zbavím, druhý přijede a zabije mě. Co to je? Co to bylo? Bylo něco zajímavého? No, jsem poslední. Už jsem viděl dolary ve očích a... Prdlajs. Co to je? Asi nějaká cedule jenom. Já jsem to porazil. Jau. Jau. Ha? Šikmá věž. Au. No, sněžní mě předjeďte. Se může taky chvíli pokochat, ne? Ježíši, kam to zajel? Na šikmou věž a nemusíte mě hned předjíždět. Jau. No, aspoň to neminu. Tuhle ceduli, o tu se asi nepře... Já se o ní přerazím. Já myslím, že ji normálně rozjedu jenom. A tady ten vozejček, nebo co to by mě snad už nezabilo. Ani cedule finish tady není. 45. Možná dostávám prachy za ty projetý brány. Tak, a teďka už tam bude asi poslední mapa. Bude ještě dvě. No a z tohle, kdybych se dostal nějak jinak, ono ne, že by na tom záleželo, ale jinak se z toho dostat nedá opravdu. Selectem, to je blbost. Ne, tak já opravdu musím zmáčknout start. A tím se dostanu do tady toho nastavení. A znovu start, abych se dostal z nastavení. No to je divný. Tak Itálie, South America. Jdeme na to. Jižní Amerika. Vypadá to, že to bude z kopce. Taková pěkná hra. A tady třeba ta grafika vypadá úplně hrozně. Ale tam na té mapě, aspoň teda tady ten začátek, tam to vypadalo naprosto boží. To nejde. Konečně. Ježiš, tady je nějak hodně bahna po stranách. Přijde, že to nejde ani normálně, ani z kopce. O, trošku, ježiš, šutry. S těma sudama si nedají pokoj. Co to je? Šutra uprostřed cesty. U ní nevidím. Ne. Co kdybych trefil všechny brány? To je blbec. Ježišu. Mi to zkazil. Jen co jsem to vyslovil, tak mi to zkazil. A kdybych se na to soustředil někde, abych vybral všechny brány, ale ne tady. To by to třeba šlo? Ježiši Kriste, nechte mě bejt. Tam šlape do šutrů. Zase tyhle ty uni. A už se to nehejbe. Jen aby. Někdy se to hejbe a někdy ne. Já nemůžu koukat všude. No vlastně, skupni mě. Potřebuji koukat na cestu a ne na to, jestli je mám zrovna mlátit nebo ne. Ježišmarja. Žiju. Tohle mě nezabije povolená soška, ale tenhle mě vždycky někam skopne. Teď jsem ho tam šoupnul já. Jo, zarostlá střecha. Přesně vím, co by řekli dnešní recenzenti na umělou inteligenci. Nepřátelé, jezdějí ve vláčku, jsou úplně stupidní. Přitom je to úplně geniálně, ať si jezdí ve vláčku. Šutr. Ze stromu. Nebo odkaď. Ne, jo z toho. Aha, kdybych jel furt stejně, tak bych to přežil, jo. Pojď sem. Jau, jsem to zalomil do palmy. Taková uličička.
Co to je? Někde na vesnici jezdím. Zkoušel to na mě, ale nevíš tomu to. Sakrávu, co to je? Jaká kytka, to bych prolít, jak... Nůž máslem, tady nějaký kapradí. Mě přece... To tam narval do té palmy. To je sranda. Ach jo. Snažil to vytočit. A to, když hrajete pro dva ještě, a tohle se vám děje. To je nejlepší. Čau. Počkej, já tě dostanu. Já tě dostanu. Tak. To rozsvištím, co to je za chrám. Ooo. To je hezký. Ale nejede mi to. Moc. Něco tam rozjel, za to strestám tady toho druhýho aspoň. Au. Sakra. Nějaká tajná chodba by tady mohla být? No, podívejme se, to je asi tajná chodba. Protože zatím jsem chodbu znal jenom z toho prvního levelu. No tady se nažeru. A když to jsem se nažral i tam a měl jsem 20, že jo. Jau. No. Co to je? Oba úplně to samý. Se tady nerozjíždějí, stejně tě sejmu. Tak, co ty, na to já musím použít nohu. No, pořádný kopec, neotravuj, jedu. Finish. Devátej. No, první to není, no. A jak tam brzděj smykem. 60. Je dobrý. Až na to, že to byla hrozně úzká ulička, tak to byla zábavná. Zábavný level. Máme tam ještě něco? Ještě aspoň jedno. Co se pro boha tak dlouho nahrává na tomhle menu? Nějak mi nejde do hlavy. Ještě Utah. Jo. Tady nevím, kolik mám peněz, ale ještě se to určitě na nový brusle neblíží. No, konečně asfaltka, nepojedu nějakýma vesnicema s hlíněnýma cestama. Ale taky nevypadá, že by byla moc široká. Na 30 to rozjet a svištět. Oni se ještě odráželi, sakra, jsem se měl odrážet taky. No tak jsem poslední, jo. Nemůže mě nikdo předjet. Taky výhoda. Co to je za zatáčku pro boha nekonečnou? V zatáčce mám ceduli zatáčka. Kde jste, pro boha? Čekejte na mě taky. Fuj, to bylo těsný. Au. Ne. Tak tohle už mi nevyšlo. Jsem byl málo rozjetý. Skočil jsem dobře, ale neměl jsem rychlost. Něco jsem přejel. Nevím, jestli to byl tenhle ten rakvář. Asi jo. Nebo z nějaká slepice. Jsou nějaký lepky na zemi. On se tam zabil o tu slepici. Co to mělo být? Co to jde do mě? Co je zase tohle? Já jdu pryč. Tak. Já ho skopnu nohou, to je účinnější. Má větší sílu. Ježiši kopec, to vůbec neznám takový věci. Už zase tohleto. No to přežil, můj kopanec, no tohle. Tak, příště pojedu pravou stranou, tam to bude určitě bezpečnější. Fialová. To se mi zdá, jako, že dává hodně bodů. Když vůbec nevím, jestli to vůbec nějaký body dává, ale... Jo, tady bude žrádlo. Ježíš, vypadněte všichni furt. No, vidíte, co děláte. Jste tady sněm nějaký, nebo co, schůzi svolával někdo? Tak má to sejmulo šutr.
Co je tohle to tady? Mašina jede. Já jsem šestý. Pátý jsem byl dokonce snad i. Neznám takový čísla. Ježíš, jsem říkal, že pojedu druhou stranou. Sakra. Se odrazil. Ono to nečekalo dole, já myslel, že to bude čekat chvíli. Já myslím taky, že když se rozjede ten králík, že možná dostanu energii nebo něco takového. A to nejsem schopný teďka zjistit. Co to je zase za vesnici bez baráků? Určitě takhle obědu, co tam mě šaháš, no? Ty, ale pojď sem, ty fialovej, nebo jaký to seš. Tam byla tajná chudba, vlevo. S náma závodějí ty květáky, tady, co se tady točej po silnici. To bylo nějaký zvíře, on se o něj zabil. Zase nějaká... nějaký vozejk divný. No to mi to nejede. Nebude tady finish už. Co se to děje? Jsem natáhl nohu. A on do ní teprve potom přijel a zabil se o ní. Ne, to není dobrý, ježišmarja. Kdyby mě nechal být, tak bych to tentokrát možná i přežil. Takováhle silnice se mi líbí. Ne, konec. 13. 80. Musím se podívat, kolik mám. Tak to bych si měl dát znova, když tohle asi za nejvíc. Nevím. Protože v té první mojí nejoblíbenější trati asi tolik nevydělám nikdy, ani kdybych byl první. Když mohl bych to... No a taky jsem měl nejvíc bodů. Uvidím. Dám si tuhle ještě jednou, zkusím jet pravou. Počkat, se podívám. Tady si nemám čistě náhodou, kde mám prachy ještě. Si nemám na další brusle. Kolik mám? 350, jenže já potřebuju těch 500, jo. 800 potřebuju. Potřebuju milion. Mám 350 a potřebuju 500. Co bych prodal ty starý? Ne to. Cože? Já si je můžu koupit leda. To už jsem asi zahodil. Maximální rychlost 65. A tady to, 70. Jako dobrý, ale že by to bylo nějak extra. Já jsem chtěl pryč. Asi takhle. Tak dám ještě jednu. Utahl. A pojedu vpravo. A potom tou tajnou chodbou bych mohl projet. A uvidím, jestli vydělám 80. Tady na plánu stejně pojedu úplně nudy. A hlavně na začátku musím šlapat furt až do toho kopce, kde skončí tamhle. Jedu, jedu, jedu. Až teď, tak. Prčic. Mě vyrušil, ale jsem 14. Tady ta nekonečná zatáčka. To jedu z té hory dolů asi. Furt dokola. Tak, tohle jsem si hezky prožral. A tady mi to nevíde, ano. Protože jsem to prožral blbě. Už jsem zase poslední. Ježiš, do kopce. Cože? Tak aspoň si vemu tuhle bránu, kterou bych normálně minul. Tak to nepůjde. Ne. Ne, zase se mi to nepovedlo. Ale nevadí, nevadí. Hlavně dávat bacha. A jet doprava.
a je doprava. Všichni jeli rovně. No tady jsou bonusy. No tam byly samý vraždy. Vlevo. Ježiš, tady jsou teď. To bym radši takhle bokem. Uf, jsem se tam procpal. Takže jsem měl jít vpravo, pak vlevo, pak zase vpravo. Že on dokáže zrychlovat jenom, když nezatáčí. Fialovou, tu jsem chtěl. Nechte mě, já se tady jenom sbírám. Vůbec vás neřeším. Tak to nemusím vyžrat. On jde dobrovolně vedle, jo. Ty mě tady budeš tak dlouho otravovat, ty v tom modrým triku. A ještě sundáš šutr, počkej, já si ho objednám. Šutr, halo, objednávka. Vedle. Tak jsem to musel vyřídit já. Ty, tenhle rakvář, tak už je po něm. Fuj. Já jsem nevím, kdo jsem, sakra, on se mi tam plet. Ten blb vypadá úplně stejně jako já, akorát měl jiný trenky. Jinou barvu. Poce. Nevím, jestli to byl on, ale schytal to za něj. Nepleť se mi tady, když jedu. Co tohle je to koště tady furt běhá? Mně předjede koště, je to možný. S tebou mám ty účty, pojď sem. Už jsi tady zase. Už to přežil? No do prčic, tam byla ta tajná chodba. Z tady peru s nějakým ňoumou. Ty taky uhni, tak. Zajíc. Co to je za žraloka, nebo co to je, sakra? Na poušti. Tady už je cíl, tady už je cíl, není tady cíl, není. Ale žiju. Je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý. Rozjeď to. Tady bude někde cíl, mám takový dojem. Nebude. Jo, já to odemknu tou bránou. Jak projedu tou bránou, tak oni se rozjedou, už si vzpomínám. Já jedno sejmu a druhý tam vlítne. Pátej. Pátej, dobře. Stovka. Už se mi to líbí. Tak. Takže tou bránou fialovou, když projedu, tak něco zapnu. Rozhodně se zapínají tím tady ty popelnice modrý. Takže se tím zapíná si kdo ví co? Co mi tam všechno padá na hlavy? Na hlavu. Mám jenom jednu. Takže bych to dal ještě jednou, tohleto. A ta zatáčka na začátku se mi moc nelíbí, taková nudná. Já bych zkusil. To je furt to město. Itálii si už nepamatuju, tak si to zkusím Itálii. Jo, to je tohle, co jsem říkal, že vypadá hezky. Nevím, jak to bylo v praxi. A než se rozjedu na začátku, on tam vždycky tak šmrdolí těma nohama. Než se konečně rozjede. Jsem poslední. Au, au. Tak takhle by to nešlo. Jo, tyhle ty košíky jsem tam viděl. Ježíš, to je trakťák. Se košík. Musím taky zjistit, jestli mi to něco dává, stejně jako ten rozjetý králík. Já myslím, že nevím teda. Tak, tak nebude ta fialová, ať vidím, co tím zapínám. Jestli tím chci projíždět nebo ne. Proto taky ono to někdy nejezdí tady. No, teď jsem to zapnul. Tak proto to právě nejezdí. No to jezdí jenom, když tím projíždějí ty hráči, tak to zapínají. A když tím nikdo neprojede, tak to prostě už dál nejede. Když jsem třeba poslední. A sakra, jsem tak tvrdě kopnul.
Až se mi smek prst. Jsem, mám dojem, někomu skočil i na hlavu. Ježiši. Jedu tak pomalu, že už se ani nevysekám. 13. No to je bída, tam musím dát tu první trať, kterou aspoň trošku umím. Ale za tu dostanu zase 20. Kam mě to poslal? Kdyby mě tam poslal, aspoň až když tím projedu, ale on mě pošle předem. Jsem zatáčel moc. Už jsem viděl, že to nejde vybrat. Už to nešlo. Tebe sejmu, jsi tady moc nebezpečný. Ten tady přemýšlí, tak já mu dám ještě čas na přemýšlení, tak přemýšlej ještě tady. Brána. Cyklista, no pojď, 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 tak. Au. To nebylo dobrý takhle skákat, ono mi to sebere rychlost. Nebudu šlapat, jenom se tady rozsvištím. To je rychlost. Jsem tam byl tak rychle, že nestíh ani zareagovat. Tady je to báno. Sudy! Ježišmarja, uhněte! Co mě tady zdržuješ? Jau. Bílej, se zeleným na zádech. A pojď sem. Kde seš? Támhle tě vidím. Máš to spočítaný. Radši umři sám, protože až se k tobě dostanu, tak to nedopadne dobře. Au! Za to může jaký on. Ty uhni. My jsme tady všichni nahromadě. Počkejte. Tady zdržuje zase. Hele, už seš tady? On se radši zabil osud. Já na tebe počkám. To nejseš ty. Tady máš zelenou na zádech. Mě bude zkoušet předjet, já to vím. Pojď, čekám na tebe. Nějak nejde, se bojí. Jsem oskočil na hlavu. Nejseš ty, jsi jenom podobnej. Ale vyčistím to tady, abych tady měl. Ty seš to, tak. Tak jsem ho složil krásně, ukázkově. Jsem 8. Jak jsem v téhle hře mohl být první, to nechápu. Když v tom, jak říkám, v tom demu možná jsem měl ty nejlepší brusle, no. Parchanti. To jako jedna věc je, že nejsem první, ale druhá věc je, že mě zabijete. To je nepsaná smlouva tady, tohleto jako nechat mě bejt. Tak. Jenže jsem furt, ještě tady další várka musí pohebat. Oh, jsem to krásně čistě projel, to se jen tak nevidí. Kdo tady nechal ty křesílka uprostřed silnice? Nejsem v Praze náhodou. Ježíš květináč. Pane bože, koho to zase napadlo. Ty, ani jsem si nestihl všimnout, kdo to byl. Kdo mě tam odstrčil. To je jeho jediný štěstí. Byl to náhodou tenhle zelený, tak já zbiju všechny radši. Máš štěstí, že je konec. Poslední jsem dojel, no je tohle to možný. 55. Tam si tam můj trať. Tam dostanu 20 a budu spokojený. A ještě dojedu poslední. Litrů. Tak, mojí oblíbenou trať. Start. A teď se mi to nepovede. Kdo ví, jestli je to vůbec možný dojet se špatnýma bruslema první. A navíc tohle je taky plná hra, tedy to může být těžší. Nebo jiná obtížnost, nebo kdo ví co. A taky kdybych dojížděl první, že jo, s nejhoršíma bruslema, tak proč bych si měl potom motivaci kupovat nějaký lepší. Dnesky si to takhle prosvištím. Všichni mi rozjeli králíky.
Taky jsou tady dost vysekaný teda. Co se ke mně to tady? Radši zajít do toho, do balíku slámy a neotravuj. A tímhle něco zapnu. Aha, tím zapínám otáčení toho skokánku, tak to není dobrý tam jezdit, když je natočený správně. Králík tam byl živej, mohl jsem ho rozmasknout. Ten se tak leknul, že zajel mezi ty balíky radši. Mňam. Dvojitý čelo do rámu. Do břevna. A přitom jsem tam jel tak krásně, to by mělo jít. Co děláš, když tady sotva to vybíráme a vysvět... Ten malý rakovář. Pojď sem. Ty si myslíš, že když jsi takhle malý nenápadný, že to přežiješ? Ty jo, po druhý, jo. Tak to sehnal. Kde je? Já ho vidím. Pojď sem. Mně to nejede. Když oni ho hlídají, sakra, teď nevím, který z těch dvou, zbiju oba, oba tři. No a tady musím právě do téhle tajné chodby projet tou bránou, protože ono se mi to odevřelo, ale on tady, no už to bylo odevřený a nikdo tu mě neprojel, to nevím. A když projedu tady tou fialovou, jak jsou tam ty bedny, jak to bouchá, tak oni vybouchnou. Kdybych ji objel, což se mi párkrát stalo v tom demu, tak ty bedny nevybouchnou. Takže se o ně přizabiju. Já jsem skočil moc vysoko, jo, co si děláte srandu. Kolikrát jsem byl, že jich tolik přejelo. No já jsem to vzal vlastně s kratkou. Zkusím to jako voni. Moc mi to nepomohlo. Já jsem se chtěl podívat, sakra, kolikrát jsem byl. To bylo určitě něco nějaký, jako třeba jako... Nevím. Třeba jako čtvrtej. Já už se nedokážu na ně ani naštvat. Protože bych je musel zbít úplně všechny. Monos byl za mě. Ten je hodnej, toho nechám bejt. Toho cyklistu. Já můžu furt držet šlapání, protože on, když se stejně rozjede hodně, tak už nešlape. A teď koukám, že šlapal, když jedu rovně. On nešlape jenom, když jedu. To je cyklista, to je ten hodnej. Jsem říkal, že ho nebudu bít. Teď už je zlej, dal mi kopačku do ksichtu. A co, že budu furt šlapat? Třeba to bude lepší. On to vydržel? No tohle... Do kopce jsem se úplně zadrh. A je. Teď to začne. Nechte mě bejt. Ježíš, tak když už se mi to povede přeskočit, tak on mě tady přizabije. Tohle bych radši nepřeskakoval. Mi to vůbec nejede. Teď projedou zase tím, že se to zapne. Já to měl vypočítaný, že se to určitě odevře. Takže se to odevřelo, ale... Pane bože, ještě mě tam strčí. Kolikátej jsem? Se tady vysekali úplně všichni, já jsem jenom osmej. Teď to musím vzít i nudy. Dobrý. Nescpi se sem. Tam sníkuje. Teď už mě snad nikdo nepředjede. Jsem osmej. No ale osmej, no. Jako teďka úspěch, ale... A minul jsem jenom 3. A dostal jsem 30. Předtím jsem to měl za 20. Mně to není jenom na mě, abych je neminul. Když oni mě tam strkají. Tak, kolik pak máme peněz? Asi na to ještě nemám, že jo?
equipment. Toto. Kolikže to stálo a kolikže mám? 535, hele, já už na to skoro mám. A další stojí 800. To by bylo lepší rovnou ušetřit si na těch 900, než tady kleblbnout. No ale vyzkoušíme něco jiného, vyzkoušíme Rakvádo. Dáme si další San Francisco, to se mi moc nechce. A to jsem si už dával, ne teďka? No, to je jedno, uvidíme. Budu to protáčet takhle po jedný mapě vždycky dál. Takže Rakvádo, to bych měl mít výhodu, nemůžou mi dát pěstí. Co to bylo? Tomu říkají skok. Mě to vůbec nejde. A jedu 40, mně připadá, že vůbec nejedu. Sud. Hele, nenápadně se přikradu a prd. A klacek do kola. Je zákeřnej tenhle ten rakváč. To by bylo taky zákeřný. On asi nemůže proskakovat ty brány vysoký nebo co? Tam nebudu skákat. Nepřibližuj se vůbec. No co, ty silnice ucpaný těma sudama a vším možným bordelem. Ale tady to ještě jakž takž zatím jde, pak to bude horší. To jsem nechtěl na to najet, ono mě to zpomalí. Radši pojedu tady vedle. Ano, to bylo hezký. Já se k tomu zase musím dojít, to mě zdržuje. Zlatý brusle. Ale ne, že by mi to teda pomáhlo, ty brusle. Se vysekám, nemusím si je obouvat, nic nemusím sbírat ze země, ale ty výsledky stejně na prd. A je, tohle se zapíná skokánek. A radši jsem se tomu všemu vyhnul, když jsem ho zapnul správně a on neumí skákat tenhle. To je logický, no. To by měl mít nějakou výhodu ještě. No zatím tu výhodu teda moc nevidím. Akorát, že mě nemůžou dát pěstí, no. To není moc velká výhoda, si myslím. Ježišmar. Neminul jsem to, vypadá to. Že jsem koutkem oka viděl, jak sudy blbí. Jak mi to tamhle přibylo. Taková uličička. Ale je dobrý, jak to tady je všechno animovaný, že když něco přejedu, tak ono se to převrátí, anebo se to odsune. Sudy se kutálej. A sakra. A to zkusím proskočit. No, asi se mi to zdálo, že to nejde. Vypadalo to normálně. No. Jsem asi předtím neměl pořádnou rychlost. Překáží tady? Tak, kolikátej jsem sakra, nemůžu tam koukat. Devátej. Tak, všechny jsem sejmul, jsem bitkař. To bylo dobrý, jsem to zapnul, ale stihnul jsem to projet, než se to... To jsem nemusel zrovna proskakovat, to jsem mohl projet takhle. Bez skoku. Au, jsem pátej. Docela dobře bitkaří tenhle ten, se mi zdá. To nevytočil.
Takový slalom, to už bylo na něj moc. Tamhle bude určitě někde cíl. Ne, nezalamuj to nikam. Aspoň ten pátej, to je excelentní místo pro mě. Co to je za blbej sud v takovým blbým místě? Ne, říkám nepředjíždět. Pojď blíž, vysekej se nebo něco. Jde blíž. Dobrý. Čtvrtej. Dotahujou parchanti. Furt se snažej. Ten třetí. Zázrak. Dojeď tam, dojeď tam, dojeď tam, dojeď tam. O, jsem třetí. 165, tak to jsem nečekal od rakváře. Jsem čekal, že budu poslední. Ale rakvář začíná se mi líbit. Asi s ním budu jezdit, že bych koupil novou rakev. Musím se podívat na ty rakve, jak to tam vypadá. Kažte. To tady mají. No jo, on je rychlej. Sedm stovek mám. A tohle bych měl. 85, 90. No tohle bych neměl, ale za chvíli bych na to měl. Jo, mám to zkusit, mám si na to vydělat. Tohle je ta úplná raketa. 93, to je jenom o 3 víc. Já si asi koupím to rakev. Nejdřív zkusím tady toho skejťáka na další mapu. Itálie, tam jsem teďka byl. Teďka předtím, tak si to dám. Říkal jsem po pořadě, tak po pořadě. Takže tady, když budu poslední, tak vydělám 10, koupím si pořádnou rakev a vystartuju. I když jsem chtěl brusle, no, původně. Tak, kde máš ten skate? Proč na něm nestojíš? Tak, takže co umí tenhle? Umí pěstičkovat, umí koupat, to je dost divně. Au, mám hlavu na stranu. Uhum. Takže to není žádný bonus. Už jsem zjistil. Ježiš. Traktor, já si furt myslím, že je to brána. Au. Takže košíky s kytkama nezbírat. To už víme. Traktory jaký nezbírat, ale ten má takový blbý barvy, že se to au tak rychle nepozná. Jsem hezký poslední, takže krásný poslední místo. Co na to Češi, že jo, to taky už jsem říkal. Ne, to jsem nechtěl zapínat. Tam hrajou dva týmy proti sobě, vždycky když jeden musí vyhrát, tak krásný druhý místo. Ze dvou. Ježíš, nech mě, já jsem tady, co to máš za sukni pro boha? Jsem tady skoro poslední a on do mě ještě šije. Ještě, že tam měl tu hlavu, jsem se voní od pink hezky. Ale... Tak. Tady nebude velký vývar. Já jsem jedenáctý. To ani neproskočím tohle. Co nějak rychle rozjel. Jau. Docela divný útok. A radši zkusím nohy, teda ruce. Já to projel. To jsem ani nečekal. Teď musím zkusit nohy, protože tady je rakvář. Tamhle, tady na chodba. Do prčic, já už to zase viděl pozdě. Tak, už můžu zase rukama. Akorát, že tady je to hlína na kraji.
a mě zbržďuje a útoky mě zbržďujou a kopec mě zbržďuje, všechno. Všechno mě zbržďuje. Jež, tady ten vozejk hroznej. Oni. Jau. A ještě do sloupu mě poslal. Já můžu praštit, mám dojem, i ve vzduchu. 11. No to nemá cenu tady útočit na nějaký první místa. Na hlavu hezky. Jau. No mně přijde, že ten rakvář byl takový bezpečný, že si na něj nikdo nemohl pořádně dovolit. Tak u země schovaný. A tady si na mě dovoluje každý. Co to zase přede mnou jede? Něco červeného. Co se tomu dobrovolně vyhnul? Super. Tak takhle se nezbírají body. Tady ten vozejk zase. Jsem sotva přeles. Tebe nemám rád, když to nejsem já. A je, tady budou zase ty setkávací místa. Nikdo tam nesedí, ale musí to dát do cesty. Co mi to jenom připomíná? Kde jsem? On se naschvál v masku jako já, abych sám sebe nepoznal. Pak to takhle dopadá. Jo, tak tohle jsem chtěl celou dobu projet před a už jsem zjistil, co to je. Furt jsem nemohl poznat, co to je a už to vím. Ono je to totiž převrácená tato reklama. Au, kdybych nechtěl tu bránu, tak jsem mohl být devátý. Devátý bez brány. To by bylo furt lepší než 12. s bránou. No samozřejmě už je tady cíl. Samozřejmě. Tak kolik? 55 je to aspoň něco retono. Tak teď si koupím novou rakev, vemu si a pojedu 300 z místa. Tak, podepíšeme se jako jáček. Nepřičítaj se mi ty skóre náhodou, furt. Zdá, že tam má furt vyšší a vyšší skóre. Tak a jdeme kupovat rakvičku. Nejdřív si tady vyberu, pak si dám tady. Takže maximálně 85. 710 to stojí a ta maximum stojí 1000. Kdybych to normálně hrál, tak bych si asi ušetřil už rovnou na tu za 1000. 700. Nemám si na to ušetřit rovnou na tu rakev. Ať ji vidíme. Já si na ní asi ušetřím. Takže stejně si vemu rakev. Kde se to vydělávalo nejvíc? Každopádně jdu po pořadě, takže teďka dáme tohle. Uvidíme. No, tady bude ta vesnice úzká. Špatná grafika. No, tak tady... A já jsem vydělával, čím jsem šel dál. S těma mapama, tím jsem vydělával víc. Tak uvidíme. Kdybych dojel první, tak vydělám určitě 300. Nítě, já jsem nejrychlejší, takže to, že mi to nejede. 24. Když svištím, tak to nejede už vůbec. Jak jsem mohl tady na rovině vysekat? Ty jo, ale teď se mi to rozjelo, teda 60. Nikde nic a já do toho najedu. Ach jo, úplně v prostředku. Jo, co k tomu říct? Ne, po druhý už neopakovat takovou chybu. Co se sem motáš? To jsem 12. Mě to stálo bránu. Slepici přijel. Au. Socha u cesty.
Jo. Ty, červený. Vidím ho tam ještě ho vidím. Slepici jsem ho vpřed. Zajímá, jestli mi dodát prčic, jsem čekal. Nevěděl, na jakou stranu to zapnu. Tak, a nevím, jestli to byl ty, ještě sejmu tamhle toho druhýho, ten vypadá stejně. Kde je? Tam jede spolu s tím modrým. Ke sejmu oba. No proč jsem minul bráničku? Jak to, že mě to takhle rozjelo? Doprava někam, kam jsem vůbec nechtěl, pak mi to nevyšlo. On to přežil. Jau, ještě si dovoluje? Tak. Ještě sejmu tyhle dva. A ještě bych potřeboval zjistit sakra, co s tou slepicí rozjížděcí. To tam není jen tak, nebo ten králík. To něco dává. Určitě jo. Minimálně body. On to někdo zapne za mnou, já to vím. Dobrý. Co ani nemůžu podívat, kolikátý jsem, protože... Jaký výdržnej. Tak. Protože je to tady peklo devátý. No, jsem čekal, že jsem aspoň první. No vidíš, co jsi dělal, ty. Cyklista hrozný. Proč se tady s váma musím všechny prát? Proč se nevysekáte? Se vysekali, měl bych to bez práce. Co mě klidně předjede? Šuter mu spadl na hlavu. Má za to. Jo, tady bude tajná chodba, mám dojem. Jeď pro boha. Jo, tady bude vlevo někde. To ještě není ono. Tohle jenom zapíná tady to. To prčíc, já jsem ji neodevřel. A on ji odevřel někdo jiný. A hned ji zavřel. Co je? Jau. Dobrý, všechny místa zkažený. Hlavně, že tady mám brány. Ach jo, v té mojí oblíbené mapě, tam když se jednou odevře ta tajná chodba, tak už je odevřena. Tady evidentně ne, když se sama zavírá. A nebo se zavře, no sama. To vypadá. Jsem nevěděl, kdo jsem. Kdo jsem? Já vůbec nevím, kdo jsem. Ani čí jsem. Tak. 13. No. Tajná chodba všechno zkazila. Finish. Já jsem ho předjel, ještě jsem 12. Tak kolik dostanu peněz za takový drama? 65. 5433 bodů. Teď jestli se mi to přičte, já myslím, že jo. K tomu, co už tam mám. Takže tam nebudu mít 5000. Já tam budu mít to největší, co jsem nahrál, sakra. Takže to zase nezjistím. No. No. Jo, tak je tam prostě high score. No. To se nesčítá. Akorát by mě zajímalo. Že tady to neukládá. Takže když to vypnu, zapnu, tak už tam to skoro nebude. Tady není žádný ukládání. Nebo jsem si ho nevšiml. No, no škoda. Už jsem nahrál takový extrémní skóre. To se mi líbilo v Cool Borders, nevím jakým díle, zase jsem měl jenom demo. Když jsme si to poprvé nahráli, jak jsme nahráli třeba, to jsem taky někde říkal, třeba 5000 bodů. A pak 10 000, jsme si říkali, o, my jsme tak strašně dobrý. No a když jsme to hráli asi tak měsíc, tak jsme nahrávali 200, 300 tisíc, možná i 500. Taky dobrá hra. A taky jsem ji nikdy plnou neměl. Tam se dělat všelijaký triky. Tím se právě nahrabávaly body. Škoda, že tady není vidět skóre rovnou. Takže člověk nevidí, za co dostává body. Já ani nevím, jestli dostávám body třeba za to, že mlátím ostatní. Nebo jenom jestli za to, že
jak rychle dojedu do cíle, k čemu jsou vůbec ty ostatní brány. Já vím, k čemu jsou akorát ty fialový, že něco zapínají. K čemu je zajíc, pořád nevím. Možná jak ničemu, jenom tak. Taky možný. Jenom pro srandu. To už nešlo. On se o něm... Aha! Rakvář se o králíka zabije, ale normální člověk ho přejede. Ježišmarja, zase jdu blbě. A to vemu bahnem. To asi není dobrý nápad, brát to bahnem. Ne, tak já to nevemu bahnem. To stihnu. No já to nemůžu ani přeskočit, mě nic jiného nezbyde, než to stihnout. Teď to vemu tudy. Jo, je to dobře. To je zase druhou stranu, když on to nezatočí. No to je maximální rejt. On to nedal, ani tu první bránu. Ale úplně nejlepší se mi, nejvíce mi líbí ta zkratka v té mojí oblíbené mapě. Tímhle radši jezdit nebudu, nebo to vlastně něco otočí někde. Tady nic ani není. Tady je, tady tu. Ale taky neotočil ten skokánek, to k čemu to tam bylo. Tak tady tím už si projedu. Nevidím, že by to něco dělalo. Jo. Ale zachránilo mě to před šutrem možná. No, když teďka jedu 60. A teď já ani tolik to nerozjedu na maximum, co teď můžu, ne? Kolik mám maximum? Ani nevím. Zajíc? Tak to nestihnu. Stihnu. Jenže já to musím přeskočit. No. Tak to nepůjde. Tam nedojedu. Jsem pomalej. Tohle stihnu. Tak. Aspoň něco. Já tady nikdy nezjistím, jakou mám maximální rychlost. Samá zatáčka, samý nebezpečí. Jste vysekaný úplně vedle, proč? Ty šmejde jeden. Tak. Tady rozjedu. Zase 80. Tam byla tajná chodba. A to jsem nedořekl, že... Co to bylo za tchoře? Že v té mojí oblíbené mapě, když projedu tou tajnou chodbou, tak mám velký náskok. A dost často... jsem to chtěl vyzkoušet, jestli opravdu se rozsekám. Králík je tvrdý. A dost často se tam prostě člověk dostane o hodně míst dopředu a v demo verzi jsem se dostal klidně na první místo. Tak bude ještě jednou vlak. Mám takový dojem. To uhne. Jo, to tam zavřelo. No a tady to ani nerozsvištím na maximum. 14. No. Ten, jak jsem mohl dojet na třetím. Sice to bylo na jiný mapě, dostal jsem 7D. 14. místo, no to je taková potupa. Ale koupím si maximální rakev, ale ještě teďka ne. Teď na ní ještě nemám, to je jasný. Potřebuji si dát další mapu, jasně, ani se nezapisuju už. Aha. Dobře. Moje mapa. Tam bych měl trefit tu tajnou chodbu, tak uvidíme, jestli ji trefím a vyjedu z ní. Koliká tady budu? Jsem rakváč, takže mě nemůžou tolik být, si myslím. A když mě chtějí být nohama, tak ono to hodně zpomaluje. A já mám pořád nejpomalejší všechno, proto tady na začátku vždycky začnu úplně poslední a nikam se nedostal. Ale mám takový pocit, že když budu mít nadsvětelný brusle nebo něco, takže stejně na začátku budu vždycky úplně poslední. S tím rozjezdem. Tak, periferním viděním jsem ho sejmul.
To nebylo dobrý. O, tak to bylo těsný. Než králík. Já už se tady musím bát i králíka. Kolikátej jsem? Druhý, jo, cože? Zázrak. Jsem je všechny zmasil. Já se bojím. A kdo se bojí, nesmí do lesa a pak dopadne. Já jsem právě mezi sudama. Saky vecpu všude. Au. Protože nemůžu skákat, tak můžu jezdit mezi sudama. To je dobrý. Zase nemám energii, musím dobrat. Jsem hodně odrážel. Někdo mi rozjel králíka. A musel to být jeden z těch dvou, protože nikdo před nima není. Kam se sem nacpal jako? Já nestíhám zabíjet. Tak. Teď jedu tady tajnou chodbou hezky. Trošku se tady poodrážím, protože je to trošku do kopce. Fuj. Hlavně nenabourat, jsem první. A mám náskok, snad. Díky tomu. Ne, hlavně se nevysekat. A teď to všechno vyžeru, on se taky nevysekal, tak jsem ho vysekal já. Vo, jsem první, zázrak. Já chci takhle dojet, prosím, já vím, že to tak nedopadne. Ale třeba se stane zázrak. Pohodička zatím. Jsem první, nikdo mi nedá do cesty popelnice, protože budu zapínat. Cože? Co to je? Tam prolít tak rychle, že ani nevím. No, když jsem zajel do bahna, tak to bych pochopil, ale co ten první? Oni se sami nebijou, ale mě by byli. To je rasismus nebo něco takovýho. Krán, do bahna ne, musím trochu zatáčet vždycky dřív před tou zatáčkou, jinak to špatně vyberu. Hele, proč si nebiješ tady toho cyklistu? Že já o ně vysadil. No je to háj všechno. Vlastně bijte mě, proč ne? A původně jste se taky byli mezi sebou a teď už jste se na to nějak vykašlali. Králík blbej. Tak, máš to. Ztratil z kolo, jel chvíli mimo. No, tady jsem se těšil, že si to sám projedu a oni za mnou se zabijou. No, a prd. Ty šmejde, když jsme jeli tak poklidně jako bratři. Až to ukončila jeho kopačka do hlavy, já jsem zapomněl, že nemůžu skákat. Možná bych projel mezi těma balíkama, tou mezerou. A teď už je tady přelidně, no, vůbec nestíhám je mydlit. Ale já můžu projet vlastně. To zapne. Teď jsem věděl, že to zapne, že mám jet na druhou stranu do prčic. Ježíš, neumíš jet a ještě do mě budeš machrovat. To vemu tudy. Tak, tam do bahna jsem zajel, no to nebylo dobrý. No a tady už je město, tady už je konec. Tady už se nedá nic dělat. Tady můžu jenom co nejméně zatáčet, abych se co nejvíc rozjel. A ještě někoho předjedu, hele. Zázrak. Čtvrtej. To nakonec docela dobrý, no. 25, cože? Za takovej výkon. Kde se tam stala chyba? Někde se tam něco stalo. Jo, ten cyklista mě vyděsil, jak to předsvištěl. Ono určitě, jak jsem byl moc vepředu, tak ono je to boostlo. Aspoň jsem zapsal nový rekord, no. Tak kolik mám peněz? Ještě na tu raketu nemám. Takový dojem. Čekaj. Já jestli jsem tady něco nepřeskočil ještě. Stejný schovaný něco. Padá, že ne. Kolik, že mám? 915, to je málo. Potřebuji ještě stovku. A stovku bych mohl vydělat. Ne, nechci to.
jedním tím závodem jsem předtím viděl přes stovku z San Francisco. Dáme. Tak teď vydělám nevím kolik, ale potřebuji vydělat hodně. Potřebuji ještě stovku celkem, takže to budou aspoň dva závody. A pak koupíme raketu a nemají šanci, dám si tam tu mojí trať. A tam je vysmažím. Tady je zase kopec takovou dobu, nebo rovina. Zase než se rozjede, 22, 23. A až teď můžu jenom koukat. Tak mám to jednodušší o to, že nemusím skákat, nemusím mlátit nohama. Ten sud se tady valí nějak daleko. Jo. A ještě navíc ten sud není 3D, takže to není úplně jednoduchý jako dneska, že si vezmete válec a pošlete ho z kopce a fyzika udělá všechno samo. Sama. Tohle je sprite. To je placka. To nemá žádnou fyziku, to se všechno musí naprogramovat a vymyslet. Jak se to má ten sprite animovat. Jak se má posunovat a všechno. Prčic, ale sebral jsem to. On je to tak hodný, že když se o to člověk vyseká a ani to neprojede, takže mu to často taky započítá. Jako projetí. Teď nějak málo lidí, kolikátej jsem. 13. To se nedivím. Jsou všichni na prvním místě. Taková pohodička tady. Žádný spěch. Jdu trošku do kopce, se mi zdá. Jsou chtěl trošku odhrábnout. Tak. Něco zapínám. Ještě jsem to zapnu. To byla moje hlava. Po tý se nejezdí. Já mu to budu muset vysvětlit. Nevím, kdo to byl, nějaký cyklista. Mu zase strčím klacek do kola. Jau! Já si to přeskočím, nebudu to přece objíždět. Ach, jo, tupec. Zkoušel to po mně, ale neměl na to. Tak co pak tady máme? Ujni. Mě nezajímá, že mě zdržuješ při pomstě na cyklistu. Ten někdo povalil, ucpal to. A já to teďka mám projíždět, jak asi? Neotravuj. Tak. Kdyby si jel v klidu, tak se nic neděje. Tam jede po chodníku někdo. Tak. Už je tady zas. Uá. To bylo na poslední chvíli. Už to nezvládl. Jedinej stojící sud. Zase tahle banda idiotů, se kterýma se tady furt potýkám. Pane, co ty tady? Ty k ním nepatříš. Tak. No, oni nechtějí, abych je dohnal. Už jsem si to s nima vyřídil několikrát. Oni se furt nepoučili. Chce nějaký kopečky. Vůbec nechce jet. Ne, sud. Dobrý. To není dobrý. Takhle by to nešlo. Počkejte, až si koupíme raketu. Wow. Jsem řval dopředu a nic se mi nedělo. Klouzli kolečka, no, jsem to minul. Teď bude ten slalom, ne? No jo. Abych možná mohl jet nějak rovně, kdybych se trefil do té mezery. Tak třeba tady to nejde, nevím. Nebudu to zkoušet, jsem 13, takže bych to klidně zkoušet mohl. Ale ty to na mě zkoušet nebudeš. Tak. Všichni skáčou. Radši jsem skočil taky a udělal jsem dobře.
Dělal jsem ti něco? Ne, začal jsi ty. Tak, to máš. 12. No, teď bych potřeboval nějaký turbo. Jsem skočil na hlavu. Jsem všechny předjel. A bez turba. Ježíš, teď už mi to zase nejede, nebo co se mi zdá? No se mi to jenom zdá? Třeba se mi to zdá? Že to zpomaluje? Uf, ten sotva doléz. Tak, hodně peněz, hodně, 80. Furt málo, ještě jednou musím jet. No 80, to je to dost, oproti tý 20, co dostávám za tu mojí trať. Ale teď už mi stačí 20, takže teď můžu jet jakoukoliv trať. Určitě dostanu víc než 20. Itálie. Tak mohl jsem zkusit ještě nějaký jiný dopravní prostředek, že jo, než tohle rakváře furt. Skejťák mě moc nebavil, kolo to bylo docela dobrý, když blbý, aspoň zajímavý. Ještě pak zkusím kolo. A počkat. Exit, žádný takový. No, dám rovnou teď, protože pak si koupím rakev a už budu jezdit teda s rakví. To nahrávání menu nechápu, proč je tak dlouhý. Takže teďka si vemu kolo. Itálie. Na kolo nejsem naučený, sakra. S tím taky nepůjde skákat asi. Uvidíme, hned to vyzkouším. Ale já s těma držím krok. Zázrak. Jde s ním skákat? Zajímavý. Můžu. A já můžu jenom kopat. Zase. Tenhle zase neumí používat pěsťovky. Au. Já s tímhle držím krok a nemůžu se tady pořádně rozjet. Jau. Ale asi jsem hrozně zranitelný, protože do mě jednou kupne po mně. Je otázka, jestli ještě jsem nezjistil, že když do mě kope, jestli mi tamhle ubírá nahoře tu životnost. Respektive výdrž. No ale že by to nějak jelo teda. Takový kopec dolů a ono to vůbec nejde. No, konečně. To jenom proto, že jsem nezatáčel a vynechal jsem zbytečně tam tu bránu. Ne, to je zapínací brána, tu nechci, ježiši topol. Teď jedu se štěrkem. Slepici se mohl rozjet, ale vypadalo to, že mi to nevíde, tak jsem ji nechal bejt. No, už se tady rýsujou. Taková pomalá rychlost, nějak mi to brzdí, nebo já nevím, co to dělá. No a konečně. To mě zase praští, tenhle ten rakvář, a hned sletím. To znám. Zelená brána. To asi nevím teda, jak mám zjistit, co to dělá, co to dává. Co to přežil? Přežil jsem úder. Prostě mi to přičítá brány a nikde mi to neřekne, nebo to nevidím. Co za ní dostanu? A zase tajná chodba, zase ji nevidím, sakra. Tak, hezky. Trošku šlápnu. Ještě jsem ho přejel. Tak.
Nevatravujte, když už jsem vás předjel, tak už to zabalte a vzdejte. Všichni budou šťastní, hlavně já. Dělá to zvuk jako stará kasa. To vlastně dneska už nikdo nezná. Takže asi za to dostávám body. No jsem pátý, hele, zázrak. Takhle blbě. Teď už to není zázrak. Teď už je to normální. Ale jak víme, tak to umístění moc na ty prachy vliv nemá. Minule byl tak dobrý. A prdlajs. Tak nevím vlastně, o co se tady snažit. Ale možná to má vliv na skóre. To asi jo. Takže skóre mě až tak nezajímá zase. A je, tady to zase dopadne. Tady jsem šestý, takže dojedu 15. No, už jsou tady. Ahoj. Stejně to zajímavý. On má na hlavě helmu. Fuj. Přesně jako minule. Taky kvůli týhle blbý bráně. Jsem zajel tady do té uličky. No a tyhle překážky mě zase nezabíjejí na druhou stranu. To je zase dobrý. Je dobrý, že každý má jiný výhody a jiný vlastnosti. Že to není to samý, jenom s jiným objektem. On jezdí tudy. Proč jezdí tudy? Že on má na hlavě helmu a kdežto v té době v Čechách nikdo vůbec nevěděl o tom, že existuje helma na kolo. Aspoň vyžeru ty brány, dokud můžu. Ještě si trošku přišlápnu, no, 13. No. Tak já jsem říkal, že dojedu 15. To není takový rozdíl. 45. No. Nic moc. No, že by tady napsali aspoň, kolik čeho dostanu za zelenou, žlutou, modrou. To nenapíšu. No, proč? A dám si to ještě tak ještě jednou, protože tam byla tajná chodba. Já chci projet tajnou chodbou. Ale nejdřív si koupím rakev. Vyberu rakev, koupím rakev. I když na druhou stranu to kolo taky nebylo špatný, bylo docela rychlý. I když ty rychlosti tam má jiný. No nic, já si chci koupit úplně to největší, co tady je. Víc už tady nejde. Vesmírná raketa se to jmenuje. Raketa jenom, vesmírná ne. Takže to si koupím s selectem. Akcelerace poloviční. A kolo má určitě vyšší akceleraci. Schválně se podívám. Kolo? Ne. Akcelerace. Jako blázen. A hele, co kdybych si koupil kolo? To má rychlost 90, akcelerace maximální a zatáčení skoro hodně velký. A když si vemu tady tu rakev, dám si to nejlepší, tak to má skoro úplně to samý, ty samý hodnoty. Až na tu akceleraci, která je poloviční. A jelikož to bude vidět jako asi tak 3 pixely, tak asi spíš koupím něco, co je výkonný. A co kdybych si koupil nejlepší tady brusle, ty na tom jsou jak zase. Nejlepší brusle jedou pomalu, ale mají akceleraci i zatáčení na maximum. A ten top speed to já stejně nikdy nevyužiju. Že bych si koupil brusle nakonec. Tak nejdřív jsem chtěl rakev, potom kolo, teď chci brusle. A když se podívám na skate, ten určitě nebudu chtít. Tak, já si teda rovnou tady na to největší. No, ten je úplně trapnej. Je mimo. Tak já si snad koupím tohleto. Nakonec skončím u těch bruslí, jako jsem u nich začal.
Akcelerace maximum, zatáčení maximum a top speed to nevyužiju moc krát. Takže já si koupím brusle. A celou dobu jsem šetřil na rakev, ale nevadí. Tak. Mám to, podívám se do inventáře, tady to skoro nepoznám. A jdu na to. Nebudu si dávat tu moji trať. Dám si... A tohle má zase ty úzké uličky. Ale říkal jsem, že to budu losovat dokola, tak jedem. Teď jsem na to zvědavý. Tady bude taky nějaká tajná chodba, určitě v každém levelu. I když v každém levelu třeba nejsou ty fialové brány. V tom minulém, myslím, nebyly. Tak jaký to bude mít vliv? Všichni mi ujedou, ale držím s nima krok a dokonce předháním tady toho rakvistu. Ježiši Maria, když už mám konečně radost ze života, tak takhle dopadne. Já tady krájím. Já zabiju všechny a pak se zabiju sám. Ale vypadá to, že to konečně něco dělá. Ty tu vypadni. Kvůli němu jsem minul bránu. Jsem skočil a to přežil. Byla ohromně rychlá reakce. A ještě musím koukat očima po stranách, jestli náhodou někde není tajná chodba. To bych stejně v životě nestihl. Padněte všichni, když koukám na tajný chodbě, ještě na to, jestli mi přijede popelnice do cesty. Tak, pořádně to rozjedu. Já to stejně nestihnu zatočit do nějaký tajný chodby, kdyby tady byla. Nic tady nevidím. Zatím. Kdybych aspoň věděl, jestli bude vlevo nebo vpravo. Jestli tady vůbec je. Parchante. Ještě žiješ. Já. Co? No tak to ne. Mám dojem, že mě někdo pomstil. Někdo tam ležel. Ne, já jsem to zapnul. Teď to někdo vypne a mě to dojede zase do cesty, že jo? Ne, jo. Já tu slepici jednou rozjedu a to je nějaká velká. Sejmi ho. Šumaj moc rychlej. Šutr ho nesejmul, tak ho jsem osejmul možná já, nevím. Sejmul jsem i sebe, to je hlavní. Takže jsem sedmej. Kde jsem to vzal? Zase tohle kapradí, to už znám na spaměť. Na tom se můžu podepsat. No asi to jede rychlejš. Nejlepší brusle, to musí být někde znát. Celá se mi zdá, když to může být placebo. Oni tam můžou dát klidně takovýhle vylepšený věci, které vůbec nic nemění. Člověk, jak si to koupí, jenom si myslí, že je to lepší. Tak tímto... To prčic! Jsem nevěděl, jestli doleva nebo doprava, tak jsem jel rovně. Tak takhle by to nešlo, pánové. Tak tohle, jestli je ta tajná chodba, tak to už jsem jel. Tak ta je nudná. Ta nic neskracuje. Musím právě rozjet, vždycky když nezatáčím. Jakmile zatáčím, tak se to nerozjíždí. Naopak se to zpomaluje. To bylo těsný. Tady zdržuje. Tak, už dozdržoval. Další. Odpadávají z cesty. Jsem pátý. No, tak si myslím, že je to docela znát.
takový rychlý boty. Nula. Co to kecaj? Pokud, že mám rychlý boty, tak mi nedají prachy, jo, nebo co? Co to je? Že by ty zelený brány byly prachy. A já jsem si jich sebral nula. A co jsou teda ty žlutý? K čemu jsou? No aspoň bychom věděli, takže zelený jsou prachy, fialový něco zapínají, a co dělají žlutý? To se asi nedozvím, protože vypadá, že nic nedělají. Třeba mi dodávají energii, že jo? Já to nemůžu vidět, protože nemám oči tamhle nahoře. Ježiš, zdržuje už na začátku tenhle ten. Jak mi to brzdí. Se tady zase vysekal, tady se vždycky někdo vyseká. Ale další. Oni se asi perou. Tady se přece normálně nikdo nemůže vysekat, když tady nic není. Tak, dvoje prachy. Další dvoje prachy, bych řekl. A tohle. Nevím, co může být to žlutý. To by mohlo být skóre. Takže jak to zjistím? To nijak nezjistím. To bych to musel třeba všechno minout, jako všechny ty zelený. A pak bych měl 0 bodů. Ale to je blbost. To skóre bude určitě založený na tom, jak rychle dojedu. No, teď jsem minul prachy a už je vlastně nepotřebuju. Teda, že bych šetřil na něco dalšího. Ale to jsem na to viděl teda dost rychle, na to nejlepší. Ale zase to netrvá 300 let, já jsem potřeboval nějak zastavit a teď se asi nebrzdí. Aspoň je to zábavný, že musím to hrát 3 měsíce, abych si viděl na nejlepší věc. Ono i tak, jak je vidět, to neznamená, že dojedu první. Ježiši Maria, keď sama nemyslím. No hlavně teď mi to připadá, že to hodně zrychluje, i když takhle nešlape, ale jenom držím akceleraci. A přitom by to mělo zpomalovat. Tady bylo brána zapínací a nic tady není. A dělá to jiný zvuky. Tyhle dělají prachatý zvuky. Ještě musím zjistit, co dělá za zvuky ta žlutá. Jestli taky náhodou nedělá ty prachatý, ale to je blbost. To bych neměl nula, že jo? Sedmej. To je bourám jak blázen, a jsem sedmej, no jo? Dobrý boty. Vlak. Teď se mi ukazuje, že tady bude vlak, který mě za chvíli přizabije. To je taky dobrý, že já kopnu a s tím kopem, který chvíli trvá, teprv najedu do toho nepřítele a ono ho to sejme. I když tu nohu jsem zrovna nekop, ale mám ji už jenom nataženou. To zvyšuje hratelnost. No, ale tohle teda já zase nemám staminu. Nutně potřebuju vypadni. Nutně potřebuju žlutou bránu, abych slyšel zvuk a tajná chodba do prčic. Tak to musím dát znova a jet do tajné chodby. Pamatuju si, že nalevo do prčic, co děláte? Tam někdo naboural, že to dělalo ty ozvěny. A nebo jestli to mělo ozvěnu i tady. Tam jsou v tunelu, tak to dělá ozvěny. No, 12. Jo. Všechny tady vykosím. Vždycky si tady naberu prachy. Jsem vám to zapnul. To jsem hodnej. A koho se tady natahuješ ty? A jsem 6. To jde. A to, že jsem to tak kazil. Tak a žlutou jsem tady neměl, těch bylo jenom 5. 110.
Jak to zjistit? No, si to můžu vygooglit, ale to je trapný. Co dělá ta žlutá? Tak, no ani jsem se nepřekonal, ale nevadí. Já se tam znova. Ježíš Maria. A vlevo je tajná chodba. Takže musím jet tak půl tratě a potom doleva. Doufám, že to neminu. Když já tady nemám brzdy, možná když dám k sobě, tak možná brzdím. To jsem ještě v životě neskusil. Já to schválně zkusím někdy, nevím kdy a jak. Konečně je někdo pomalejší než já na startu. Cože? Máš za to, že jsi dovoloval mě předjet. To je zatáčka jako blázen. Stojí o ně přerážím. Nejsou schopní to vytočit. Prachy, prachy. A pozor, co bude za zvuk? Nějaký jiný. Prachovej ne. Takže zelený jsou opravdu jenom prachy. Teda, chtěl jsem to říct. Že prachy jsou opravdu jenom zelený. Takhle je ta věta správně. To neuznalo. Ale nejsem tady kvůli prachům ani kvůli nevím čemu. Jsem tady kvůli tajný chodbě a jestli se brzdí. Tak teď už můžu, ale já jsem furt devátý, osmý dokonce, šestý, jo, cože. To asi tak děsej ty moje skvělé boty. A proč je nad tím pořád jedenkrát, jestli dobře vidím? Zdá se mi, že to něco dělá, když dám dozadu. Jedenkrát. Je tam někdy dvakrát třeba? A myslím, že ne. Hele, jedu. Když dám dozadu. Těžko říct. Vypadá, že ne. Takhle to rozjedu. Ne, dozadu nic nedělá. A možná, kdybych projel tou fialovou, takže by to udělalo krát dva, která byla předtím. Cyklista to schytal šutrem do hlavy. Tady bude tajná chodba někde. Že jo? Tady je vlak. A je za vlakem. Nalevo tajná chodba. Já jedu jak lama. Ale teď tady něco je. To není ono. Fut sem. Sedmý dokonce. Teď mě zbijou, to už nemůžu přežít. To říkám. Tak, ale teďka na tu chodbu nezapomenu. Tady to bude někde. To je páchant, to je takový páchant. Tak je to. Dobrý, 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 dobrý. Oh. A tady jsou žlutý. To jsou asi body. No, zkrátka to moc není, ale spíš vůbec. Je možná ještě delší. Ten tam jel rovnou. Tady je široká silnice, takže tady by mě to nemělo sejmout, když to takhle objedu. No, vytáhl jsem to na devátý místo, to docela jde. Jdu 23.
7000. Budu mít teď větší skóre. Když jsem sebral víc těch žlutých, bych řekl, když jsem měl tou tajnou chodbou. 39 tisíc. To vypadá docela dost. Nevím, kolik tady mám. Ne. Tady mám 43. No, tak zatím to zůstává nevysvětlený, k čemu je ta žlutá. No. No a naposled bych mohl zkusit ještě něco jiného, že jo? Co tam bude za mapu? Aha, tohle. A tu už si dávat nebudu, tak si dám nějakou jinou. Tady to bych možná mohl. Tam zase skončím v tom kapradí známým, že jo? A já si dám kolo. Skejta si nedám, ten se mi moc nelíbil. Rakev byla docela dobrá. A já si koupím lepší kolo. Za to, co mám. Vyhodím všechny prachy. 315 korun. Na růžovým přece nepojedu. Takže mám akorát tady na to modrý. Ne. Selectem. Modrý kolo, selectem. Koupeno. Podívám se tady, hezky, co mám v inventáři. Modrý kolo, paráda. Tak. Player selection. Pak ještě vyzkouším, co je tenhle exit. To je asi na hlavní obrazovku, jenom nevím proč. Takže poslední kolo. Vzal jsem si kolo. Vzal, když jsem si koupil. Nemůžu si koupit kolo, když nemám vybraný kolo. Tak. Poslední cesta, skončím v kapradí, to už vím. To je jasný. Ale byla tady i tajná chodba, myslím. Kterou jsem taky vždycky... Nebo ne, tady byla ta blbá tajná chodba. Což nebyla ani tajná. Ta vevnitř. O, aspoň ji nemusím řešit. Jestli je to ono teda. Tak, to je hrozně vysoký tady to. Tady já nic nevidím přes sebe. No, zajímalo by mě, v té rychlosti si toho nevšimnu, že se tam pořád píše krát jedna. A nikdy jsem tam neviděl nic jiného. Snažil jsem se skočit, ale... Sice jsem vyskočil, ale nestačilo to. Krát jedna, nebo jedenkrát teda, abych byl přesnější. Jak z toho mám udělat krát dva? Všechny tady zkosím, ale osmej. Ne, já jsem nechtěl je zapínat, když byli takhle blbě. Co je? Ono mě to zaseklo. Hej. No, jsem skončil. Mě zasekla popelnice. Jak jela do boku, tak se zasekla do mě a oni s tím nepočítali, že se to někomu stane asi. Nemůžu nic dělat. Můžu to jenom exitnout. No, takže neuvidíme ani konec. Ale já myslím, že tady, nebo neuvidíme, jak se zaseknou o kapradí. No nic. Super hra. Strašně zábavná. A pro dva to musí být úplná sranda. Což teda i byla v tom demu. Aspoň teda mám dojem, že jsme to hráli pro dva. Když tam žádný volby zase nebyly, nebo byly, já už ani nevím, ale mám pocit, že jsme to hráli pro dva. To bylo hrozná sranda. Určitě jo. Tak, mám takový pocit, že jo. Vodorovně, že to bylo rozdělený ten obraz. Takže já se podívám ještě, co dělá tady ten exit. To je tohle, jo. Jo, to je hlavní menu, já furt jsem myslel, že je to jako options. Proto mě to hází tady na to. Aha. A hele, počka, tady dva hráči, tady exibice. Pokračovat, jo. Nová. Cože? Co to má znamenat? Tak já zkusím pokračovat. To nejde. Tak já zkusím nová. A tím si to všechno vymažu, ne? Start na pokračování. Exibice. Xem to tejte. Já musím dát start asi. Takže když dám pokračovat a dám start.
tak to chce načíst. Se to potvrzuje všechno státem? Ne. Select back. Jak heslo? A když dám novou. Start. Takže já jsem si to mohl jako uložit a teď už si to uložit nemůžu. Tak já nevím. Tak já zkusím něco. Ale nevím co, nějak to přece musí jít uložit. Nebo jsem si hrál jen tak pro srandu králíkům. Pořád tohle to mám. Já to nemám. Počkat. Já už to mám resetlý. Ne, moje nejlepší. Nejlepší brusle jsou v háji. No, takže já už mám resetlou hru. To mi teda vysvětlete. Teď jsem nikde to za prvý nepotvrdil. Co je? To jsem taky nechtěl. Už to dělá, co chce. No nic. Takže, co bych o tom řekl? Řekl bych o tom, že je to super srandovní hra. Perfektní se mi... Líbí se mi tam na tom to, že ty jednotlivý typy těch hráčů, to nemůžu pomůnout, jako, nebo hráčů těch sportovních náčiní, jako je kolo, brusle a tak dál. Takže jsou jiný. Každý má jinou rychlost, maximální třeba, akceleraci a tak. A že každý má v něčem navrch a v něčem je horší. Někdo musí používat jenom nohy, jako třeba cyklista. Někdo může jenom ruce, jako třeba rakvista. A že to není prostě stejný, že všichni mají stejné možnosti, jenom vypadají jinak. Takže je to super, že je to prostě jinak. Jiný a vypadá, je to různorodý a přesto se dá vyhrát pravděpodobně s každým. No a grafika na tu dobu naprosto perfektní, obzvlášť ta moje mapa, která byla v demu. To je super. A ještě by mě teda zajímalo, k čemu jsou ty žlutý brány. To si budu muset vygooglit, to je teda škoda, že jsem na to nepřišel. Ale třeba bych, možná to bude s tím skóre něco, nevím, no. Mohlo by to tam taky napsat. A taky jak se, jestli se to dá změnit z jednakrát bonusu na dvakrát a víc. To by bylo taky zajímavý. Takže já doporučuju tuhle hru všem. A pro dva hráče úplně extra. Tak čau.